naposledy jste viděli? Jedu s Leonardem, Volovicem a Kutrapálím za polární kruh. Na 3 měsíce? Ano. Co jsi myslela tím, když jsi řekla, že ti budu chybět? Že nechci, aby si odjel. O 3 měsíce později. Díky bohu, že už jsme doma. Nemůžu uvěřit, že jsme strávili 3 měsíce v zamrzlém pekle. Bylo to jako sněžný zlý sen, ze kterého se neprobudíš. Nevím, na jaké polární expedici jste byli vy, ale podle mě to byla psina. Prima uvádí teorie velké... Chcete-li mluvit o té noci, kdy nešlo topení, není třeba se cítit trapně. Toho se to netýká. A nechceme o tom už nikdy mluvit. Tak jsme spolu spali nazí. Bylo to jen proto, aby nám neklesla tělesná teplota. On o tom mluví. Byly chvíle stmelování. Sheldne, víš, jak jsme prvních pár týdnů hledali magnetické monopóly a nenašli jsme zhola nic a ty se schoval jako nesnesitelný oprozující čurin? Řekli jsme, že jemně, ne? No jasně, proto jsem dal to in. Máš dobrý styl. Iggy. Říkám tomu Clooney. Já zase Mario a Luigi, ale to je fuk. Hele, jak se daří Sheldnovi? No, ráno vyšel z pokoje s helmou Darth Vader a pokoušel se mě uškrtit pomocí síly, takže bych řekl, že už líp. Můžeš si sundat ten příšerný klobouk? Ne, chci zapadnout. Do příběhu hraček? Mně se do Texasu nechce! A mě snad jo, můj lid už jednou poušť přešel, to stačí. Sheldne, vážně se pleteš, Wolverine se svými drápy nenarodil. Howarde, dobře víš, že jsem velmi chytrý. Nemyslíš, že kdybych se pletl, věděl bych to? Takže za prvé... Dej to, kámo, nevíš, že se hádáš s bláznem? Já nejsem blázen, má matka mě nechala vyšetřit. Super, a jak to vyřešíte? Není způsob, jak určit druh toho cvrčka bez jeho prozkoumání. Co pak asi dneska večer dělají normální lidi? Ne. Proč ne? Prny, ačkoliv se hlásím k teorii mnoha světů, jež předpokládá existenci nekonečného počtu Sheldnů v nekonečném počtu vesmíru, tak tě ujišťuji, že v žádném z nich netančím. Jak se vede denní lidé? No teda, kysáci asi zrušili zákaz vstupu homosexuálů. Ne, srážem, za chvilku jdeme do gótského klubu v Hollywoodu splynout tam s nočními lidmi. Chce se někdo přidat? No páni, a to tam jdete takhle? Ne, já tam jdu takhle. Howarde, co jsi to udělal? To jsou jen tetované rukávy, koukej. Koupil jsem je v e-shopu, Ráš má taky jedny. Fantastický, ne? Rozdám si to s holkou, co má piercing všude, pak je sundám a pořád mě budou moct pohřbít na židovském hřbitově. Tak co se stalo Rážovi? No tak dobrá zpráva je, že nemá problém s kroboučfilem mé matky. Zvláštní, ale pokračuj. Špatná zpráva je, že prý bude deportován. Jak to myslíš deportován? To znamená, že se ho vláda Spojených států snaží vyhostit ze země. Poté by se mohl vrátit do rodné Indie, emigrovat do jiné země, která by ho přijala, nebo brázdit širé moře jako bezprizorní pirát. Osobně bych bral piráta.
To si vážně necháš zjezdit tělo jenom kvůli tomu, že z toho možná koukal laciný sex s divnou holkou z baru? Jo. Co tomu řekne tvoje matka? Ani si toho nevšimne. Teď už mi měří teplotu ústně. Počkej, a co jsi dělal ten poslední půl rok? No, četl e-maily, aktualizoval stav na Facebooku, vrtal se ve Wikipedii. A Netflix už umí přehrávat filmy v počítači. Jak ti mohu pomoci? Přehodnotil jsem tvoji nabídku pracovat s tebou. Pro mě. Ano, pro tebe. Mám však několik zásadních podmínek. Za prvé, budeš se mnou jednat jako s kolegou a sobě rovným. Za druhé, můj přínos bude zmíněn ve vydaných materiálech. A za třetí, nebudeš mě poučovat o hinduismu nebo indické kultuře. Jsem ohromen, Ráži. Všechno to jsou velmi přesvědčivé podmínky. Díky. Všechny je zamítám. Pak nemám jinou možnost. Tu práci beru. Tak se do toho opřeme. Šaldne. Co? Nemáš aspirin? V prvním šuplíku. Děkuju. Dobrý? Ano. Fajn. Ráži? Mám práci. A jakou? Dobře, pochopil jsem. Co chceš, Sheldne? Zkoumal jsem tu tabuli a ukázalo se, že jsi měl pravdu. Takže se smílil. To jsem neřekl. To je jediný logický závěr. Nicméně jsem to neřekl. Byl bych rád, kdyby se zvrátil a pracoval pro mě. Pro tebe nebo s tebou? V tomto smyslu by pro mě mohlo znamenat se mnou. Ale mám pár podmínek. Zamítám je. Tu práci beru. Ahoj, v pondělí. Počkej, ještě mi odvez domů. A jak jsi přišel? Pěšky. Tak běž zase. Nemůžu. Venku je velký pes. Můžeme přemýšlet o metodách optimalizace detektoru částic z 500 GeV. Dobře. Musím jít. Proč? Jinak bych zase skončila u hry tajemní válečníci s K. Dneska, ská a. Čau. Měj se. Nemůžu uvěřit tomu, že se mnou chodí. To nikdo. Howard se nás snaží obejít. Povol, přidej výšku, půjdu pod něj a přeříznu mu lanko. Proč mě nechce představit svým přátelům? Soustřeď se, Leonarde, soustřeď se. Jsme v bitevní vřavě, váleční psi jsou vypuštěni. Možná má kutra pálí pravdu, že ji strapňuju. Teď zrovna strapňuješ mě, hochu. Dospělý muž řeší takovéhle nesmysly uprostřed pouštění draků? Promiň. Tvé promiň jejich draky nesundá. Au, moje ruka, ruka! Ne, myslíš si, že je chceme obejít? Hrají nám přímo do karet, až to počítám do tří, spustíme létající nůžky. Jedna, dvě, tři. Jo, viděl jsi to? A co? Tu holku. Usmála se na mě. Ne, neusmála. Usmála. Dělej nůžky, nůžky. Podrž mi to. Co to děláš? Nůžky sám neudělám. Howarde, vrať se. Vítězství. Parchant mizernej. Co chceš? Přinesl jsem ti dárek. Nového draka. Drak, o kterého jsem přišel, byl věrnou kopií Patanga, indického bojovného draka, kterého mi poslal bratr. Den jsem ho skládal a dva dny ho maloval. Tohle je Hello Kitty. Leonarde, zlato, vážně by mi vůbec nevadilo, kdybys šel se Sheldnem pouštět draky. Ne, chci vidět konec hry. Zbývají už jen 3 minuty. Do poločasu. To je jen polovina? Už jsme tu celý hodiny. A ještě pár dalších tu budeš. To si děláš legraci. Ne. Moc mě těšilo. Fajn.
Ben, co tedy chceš? Mám pár otázek. Za prvé, všiml jsem si, že nabízíte polévku a půl sendviče. Ano. Vysvětlíš mi, kam přesně jde ta druhá půlka sendviče? Dáte mi zbytek toho, co měl někdo předtím? A nebo musím čekat, až je tu někdo objedná druhou půlku? Ne, Sheldne, oni připraví jen tu půlku. Nemůžou připravit jen půlku. Jestli to není půlka toho celého, tak pak je to jen malý sendvič. Tak jo, fajn, polévka a malý sendvič. To si tedy dáš? Jasně, že ne, jako obvykle.